Ahoj přátelé a příznivci naší značky Thomann Motors. Dneska tady máme zase něco zajímavého a tím je Porsche 911 Coupé z roku 1983 s 3 litrem pod kapotou. Je to auto investiční. Máte-li chuť do něčeho investovat a to roste na hodnotě, pak to právě může být Porsche 911. Ale nebo i tak stejně může sloužit jako úžasný auto na krásný výlety s rodinou, krajinou a podobně. Čili je to auto, který určitě byste v garáži mohli, co možná mohli, měli mít. Krásně se zhodnocuje 15% za rok. Úžasná klasika, úžasná jízda s tímhletou károu. Ale nebojte, i servis vám zajistíme v našem servisním centru tomu autu. Čili prodej, servis, i detailing k tomuto vozu u nás je možný. Chcete informací mít víc, koukněte pod videem, je link na naše webové stránky, kde jsou fotky, kde je víc informací. No a nebo nás navštivte, rád vám auto ukážu a věřím, že neodoláte. Těším se na vás, Jirka Thomann, Thomann Motors, čau a brzy na viděnou.